tušem jeden aktuár, za ním mnoho špiclu, prohlíželi tratuár a našli tam fixu. A vrc, a to se nám to mašíruje, vrc, a vrc, a to se nám to jde. Dobrý večer vám všem tady, v Loni mi přejí táborští poličníci, hrajeme a zpíváme písně 19. a 20. století, do doby, než balony zlétnou. Vanda proti hokyně křikla. To je banda. Už za svědou jednoho obrkoč piranda. A vrz, a vrz, a to se nám to mašíruje. A vrz, a to se nám to jde. Budem práva hájit ti stále nám za více, až se za to dostane tady do ranice. A vrz, a vrz, a to se nám to mašíruje. A vrz, a to se nám to jde. Jen abyste věděli, hrajeme a zpěváme písně kramářské, poutěvé, jarmaličí, staré, rakouské, brnské, hospodské a po 22. hodině a jistě velkáte, říšitě hampaté. Vy jste tady zmínil, že jste přijel sem s úplně novým balónem. Můžete se tak nakolik tak zhruba ten balón vyjde v řádově finančně? No, samotný obal vyjde zhruba na 500 000 korun. A teď byly doplňky k němu, koš, hořák a podobně. No, ty už máme, takže ty nemusíme kupovat, ale taky to je docela značná investice. Ještě neletěl, ale dneska asi nepoletí, protože je moc mokro na něj. A předpovědi jsou špatný na zítra na ráno, jak to vypadá? No, naděje umírá poslední vždycky, jo, takže musíme věřit a doufat. Ale poletíte dneska? Já věřím pořád, že ano, protože si myslím, sluníčko už vykukuje a to je prostě byla přeháňka, která nás bohužel strefila. Jinak je volno, už není žádný bouřky po republice, nejsou. Někde na východě ano, ale tady v tom prostoru není nic, to je jenom tohleto. Takže... Ale asi na vkolik to vypadá, že budete startovat? Já bych to viděl až těsně před 8 hodinou, ještě chvilku počkáme, aby se to uklidnilo trošku a ta bouřka odešla dál. Dneska nás přešla teplá fronta, teď jsme za ní a vítr se nám trošku uklidnil, i když ve výškách by to mělo foukat mezi 5 až 8 metry a měli by letět vpravo od Pardubic a během hodiny by se měli dostat asi tak 30 km daleko. Zítra ráno nás začne přecházet v brzkých ranních hodinách studená fronta, ale ukazuje se, že by tam mohlo být okno mezi 5 až 7 hodinou před touto frontou, ale bude hodně záviset na vývoji konvektivní oblačnosti. Takže zítra ráno se sejdeme a podle aktuální situace se rozhodneme. Každopádně během dopoledne bude vítr výrazně zesilovat a odpoledne to vypadá, že už to nevyjde. Kde je moje máma? Kde je, kdo ji zná? Někde za horama na mě vzpomíná. Někde za horama pláče pro mě sná. Psala máma. Chlapče, nebuď fláma, pana hejtmana si laž. Jo, toho si laž. Lež na levém uchu, drž si nohy v suchu, rand nad vajnem si je maš. Maš si je díma. Mě nějak záda bolí, táta prodal voli, tak tě líbám na čelo. Na čelo. Oce ti se smály, smíchem zvali, jen Yes, ma. Ne, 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 ne